Ahoj lidi, tak vás vítám u nového vlogu. Tady na vstupu nám dávali pásky na ruku a už pak nás pustili dovnitř. Tak jsme se šli podívat po areálu, jak to tam vypadá. Tady jsme měli skvělý výhled na stage. A bylo skvělý počasí. To jsem rád, že to vyšlo do počasí. Vypadá jak koncert, holka, chápeš? Počujete nás, jsou tu nějaký chlap? Hájte! A pak jsme se dostali dopředu úplně, až když hrál Kalin. Skvělá atmosféra byla, na tom Maelesu. Dali top show kluci. Posílám všem úsměv a sílu a nevzdávejte se a užívejte si život, jak to jen jde. Nemusím nic jak Ben. Vyrazíme domů a užili jsme si hodně moc Maelesu. Bylo to super. A mějte se krásně lidičky.